Bojíte se nehod s obarvením prádla? Ale ne. Unavuje vás třídění? Ale ne. Color Catcher to vyřeší za vás. Ano. Během praní dochází k uvolňování barev. Color Catcher je zachytí a absorbuje. Důkaz je na ubrousku. Díky ubrousku tak můžete bezpečně prát různobarevné oblečení dohromady se skvělými výsledky. Ne nehodám s obarvením, ano pro Color Catcher.